Kdo by se spíš naboural s autem? Já už vím, kdo. Ne. Jo. Řekni, kdo dělá všechny kouzačky. Zná lidí, jedno pazení z kouží. Co dělá tyhle zázraky, když mění kruhy v porábí. Prak obyčejný sníž. Takže čauky, dámy a pánové, zdraví vás Elza a... Nefer. A dneska se podíváme na to video, kdo by spíš, posílali jste nám na Instagram nějaký ty otázky, tak jsme nějaké vybrali a uvidíme tedy, kdo by spíš. Takže jdeme na to. Jo. První, kdo by spíš, spal jeden rok v kuse. Tyjo, to je jakoby, těžký, ale já si spíš myslím, že Jennifer, no. Já vzhledem k tomu, že jsem velký spáč, dokážu spát hodně dlouho, tak si myslím, že bych spíš já teda, si myslím. Já si taky myslím, jakože já taky dokážu spát dlouho, ale v průměru to, co ona to, co ona naspí, tak to se tomu asi nevyrovná, no. Takže asi Jennifer. Tady je jakoby velmi pěkná otázka, že doha je teď na cestu. Kdo by spíš vypil naraz celou flašku alkoholu? Tak tady si myslím, že je to jasný. A nemyslí si o sobě něco, jo? Ale prostě tady to je jasný, kámo. Já bych jí taky vychlostala. No ale já mám k tomu větší předpoklady, chápeš? Počkej, no, vyzkoušíme jednou, aby se závod, kdy vychlostá první. Mohli jsme to vyzkoušet tuhle sobotu, ale nevyzkoušíme, no. Bohužel. Kdo by spíš vyhodil z okna svoji nejoblíbenější hru? Já vám řeknu jedno, já bych to neudělala ani za milion. Nejoblíbenější hra je teď Valorant a nedokázala bych ji vyhodit. A já taky ne asi. Jako fakt, je tam napsáno přesně nejoblíbenější hru, jo? No tak jakože moje hra je taky teď, jako moje nejoblíbenější hra je teď taky Valorant, protože nic jinýho mě skoro nebaví. Takže ani na Alícku už tolik nechodím. No, vlastně na Alícce jsem nebyla fakt dlouho už. No takže asi ne. Protože kdybych teď prostě neměla hrát na jednou Valorant, tak to je blbý. To je fakt hodně blbý. Takže ne, neudělala bych to, ale nevím, kdo by spíš. Kdybych jako měla vybrat, tak asi spíš já bych to udělala. Protože asi přece jenom nejsem zas tak velký gamer jak Jennifer třeba. Protože ta s tom věnuje asi víc než já a já zase dělám jiné věci, takže asi spíš já bych to udělala, když už. Kdo by spíš šel do kina v pyžamu? Já nevím. Já bych s tím asi neměla takový problém jít v pyžamu. Jako když to pyžamo bude nějaký dobrý, tak by to nikdo nemusel poznat. Jako jo, no. Že asi poznáš pyžamo, dobře. Ale jako říkám, mě by to problém nedělalo jít v pyžamu do kina. Kámo, ale tak si třeba vím, že některá teplákovka vypadá jak pyžamo a teď prostě řekneš, kámo, on má pyžamo nebo co. A nebo prostě některý šaty vypadá jak noční košile. Takže já nevím, no. Tady je to zase pade na pade prostě. Já bych taky neměla problém jít v pyžamu. To absolutně nevadilo. By se spíš vykašlal na školu. Jakože záleží na tom, jakým stylem vykašlat. Jako jestli úplně jako vykašlat a prostě jako se vysrat úplně na studium. A nebo jestli to je myšleno tím způsobem,
že prostě si řeknu, a dneska se mi nechce, tak nejdu. Ale budeme to, vezmeme to z obou důvodů, teda z obou stran, jo. Když bychom brali to, že jako bych skončila studium, tak nevím, tak to bych neudělala nikdy. Ale kdybychom to brali z toho, že ráno vstanu a řeknu si, nechce se mi, a řeknu mámě, já dneska nikam nejdu, tak to jsem tady stoprocentně já na to. Jo. Takže jako ne, že bych to dělala jako často, ale prostě... Co kecáš, když to nedělám často. Kamo, nekecej. Co jsi neřekla? Co jsi neřekla? Já si jenom slyším, jak se směješ. Ale nedělám to často. Prostě třeba reálně, když ty a Leila nejdete do školy, tak co bych tam dělala prostě? Tak řeknu, že nejdu. A to není o tom, že se mi nechce, jenom prostě, že... No, nebo jako ne, že se mi nechce učit, ale prostě, že tam nechci jít sama, tak. Ale ne, myslím jako tím, že prostě když stanu a řeknu si, že nechci, tak to úplně ne, no. Teda jako, že často to nedělám úplně. Spíš začal dělat nové bugy. Já nevím. Elsa. To byla tak, to je taková, protože to je takový ten typ člověka, co mě k tomu nave. Já bych nebugovala, ale ona pak začala bugovat a já jsem si řekla, no víc co, tak když buguje ona, tak to ona s tím jako začala, jo, takže. Mhm, jasně. Ale jako byste za... neslyšeli. Buguje. Ne, já jsem bugovala naposledy. Jakože když jsem zkoušela teď dělat takový ty sračičky ohledně těch XPček na koně, kterými jedna nejmenovaná borka, kterou ani neznám, překazila, takže jsem se nasmála. Ale to je jedno. Takže jako minulý Vánoce jsem bugovala hodně a to jako víte, ale prostě když se ta možnost nabízí, tak... Kdo by spíš šel v noci do lesa? To řeknu takhle, já bych neměla mít problém, já nemám problém mít s tím v noci do lesa, ale jsem líná, že bych spíš řekla, že Elza. Já ti nemám problém. Procházky, že by šla spíš ona, si myslím. Jo, já mám ráda noční procházky. Já třeba chodím i ven radši v noci než venku. Teda v noci než ve dne, ty vole. Prostě... Já když chodím ven, tak já chodím kolem 5., 6. a vracím se domů kolem 1., takže... Takže... No. Tady je jedna dobrá, jakože otázka, to mě pobavilo, hej, třeba když jsem to četla. Ne. Kdo by se spíš naboural s autem? Já už vím, kdo. Ne. Považ se. Považ se. Rozhodně Jennifer. No tak. Já vím proč, ale protože ona taky ví proč, ale má do toho ještě šrámy na duši kvůli tomu, ale prostě jsme se jednou jako jeli projet na našich elektrických skútrech. A to si tam pěkně rozbila držku. Takže pěkně dobrý autopilot, takže z toho důvodu soudím. Pokud tady ještě jako, kdo by spíš utratil všechny starcoiny za staračku? Asi já. Asi ty. Protože já si platím staračku hodně. Takže asi já. Budeš mít takový. Já se taky myslím, že spíš toho Do prdela textury zasrané. No a kdo by spíš utratil všechny starcoiny? Já. Hodně utrácím. Chci se jako šetřit výjimečně, protože už si starcoiny kupovat nebudu.
Já hlavně mám jich teďkon málo hrozně, těch Starcoinů, taky. Takže... Kdybych si je měl utratit spíš, tak si myslím, že já. Prčit. Jo, já si myslím, že já ne, protože já s teďkon Starcoiny šetřím hodně. Jako kupovat si je nechci, radši si koupím něco do Valorantu, ale prostě takhle jediná věc, která mě na sesku drží, je tým a klub, takže asi tak. Takže a ne, už asi jako, mě tady drží jenom tým, takže. Jako já si myslím, že kdyby nebylo týmu a nechtěla bych rozvíjet tým, nebo jakože a chodit do klubu a tak, tak si myslím, že na to sesko nevlezu. A pravděpodobně to bude vypadat tak, že za chvíli budem víc spíš natáčet jiný hry než sesko. Což je asi blbý, ale dotočíme třeba, budeme natáčet občas nějaký filmy nebo to, nebo prostě takhle videa, ale už jenom málo, protože co se tady dá v sesku teď dělat? Prostě aktulky jsou nuda. To mě fakt nebaví a takový ty všechny nápady už se tak jako postupně vyčerpávají, no. Takže tady není zase tak nic zajímavého. Takže my doufáme, že se vám video líbilo, že jste se trochu pobavili nad tím, že my jsme se bavili docela dost, si myslím. A my doufáme, že se vám teda video líbilo a uvidíme se když tak příště. Ahoj. Čus. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby.